Národní obrození a buditelé. Část 19. V minulé části jsem nedokončil líčení osudu a díla spoluzakladatele Sokola Miroslava Tyrše. Je tudíž naprosto logické, že se k němu dnes vracím. Před týdnem jsem naposledy uváděl, že se Miroslav Tyrš ucházel o místo profesora na Karlově univerzitě. Proběhla jakási jednání, dnes bychom řekli konkurs, v nichž Miroslav Tyrš prokazoval odpovídající znalosti a pedagogické schopnosti. Jenomže v té době stál již 20 let v čele Sokola, který spolu s Jindřichem Fignerem založili. Jenomže v roce 1882 proběhla jubilejní slavnost Sokola Pražského. Mimochodem právě tato slavnost je považována za první všesokolský sjezd, na kterém zaznělo velmi protivládní pročeská Česká a vlastenecká slova při různých projevech. Ono vůbec se tehdy rakouským úřadům nechtělo povolovat něco, co jenom zavánilo spojováním lidí, tedy Čechů. Neboť i úřadům bylo známo, jak silná je touha Čechů po sebeurčení. A právě tělovýchovný spolek Sokol, který přetrvával již 20 let i při nevůli úřadů, byl pro rakouský absolutismus nepřijatelný. Navíc, když se Sokol rozšířil po celém území zemí Koruny České, a to jak do měst, tak i překvapivě na vesnice. Sokolové chtěli uspořádat jakýsi sled již v roce 1878, ale úřady jim však akci v plánovaném rozsahu nepovolili. A tak Sokolové uspořádali tzv. česko-americké závody v Českém Brodě, kam se údajně dostavilo na 40 tisíc návštěvníků, Ale zpět k Tyršovi. Ten samozřejmě jako předseda spolku Sokol pronesl projev a to se pánům na Pražské univerzitě nelíbilo a tak podmínil jeho možnost učit na této prestižní univerzitě pouze když oficiálně rezignuje na všechny funkce v Sokole. Po těžkém rozhodování Tyrš tuto podmínku splnil. Předpokládal, že po 20 leté úspěšné činnosti je už Sokol natolik samostatný, že může fungovat i bez jeho vedení. Nakonec se to ukázalo jako správný předpoklad. A tak Tyrš rezignoval a v říjnu roku 1883 byl jmenován soukromým docentem a od 1. ledna 1884 mimořádným profesorem Univerzity Karlovy s, pravem s platem 1200 zlatých ročně. V tomto roce zároveň uzavřel smlouvu s otovým nakladatelstvím na vydání dějin výtvarných umění. Ovšem Tyr stačil odevzat odevzdat pouze první část. Pak zemřel. Miroslav Tyr se také významně účastnil českého kulturního i politického života. Stal se předsedou výtvarného odboru umělecké besedy a byl členem poroty pro sochařskou výzdobu Národního divadla. Několikrát kandidoval za mlado Čechy a nakonec byl od roku 1869 opakovaně volen poslancem Českého sněmu. V roce 1873 se stal i poslancem Říšské rady. V září roku 1882 byl opět za mladočechy zvolen na Český sněm, ale již krátce před volbami oznámil, že kvůli pracovnímu vytížení nemůže eventuální mandát přijmout. Stejně byl zvolen. Své prohlášení pak zopakoval a mandátu se vzdal. <těk> Miroslava Tyše však má většina spojeného se založeným Sokola. Je to pravda. Sokol však naložil sám, ani jen s přítelem Jindřichem Fígnerem. Bylo to tak, že Tyř, který byl duchovním otcem této myšlenky, s ní seznámil Fígnera. Ten se také nadchl. A potom spolu založili spolek, kde byli i další členové, nadšenci. A právě tento spolek 16. února 1862 založil tělochbíchovný spolek Sokol. V letech 1862 až 1864 byl Tyrš jeho prvním tělocvičným, ale i placeným náčelníkem a své práci se věnoval naplno. Do stanov Sokola se promítlo i jeho vlastenecké a demokratické smýšlení, jak uvedl k v později v tédejším tisku. A nyní uvedu jednu zajímavost. Dnes to bereme jako běžnou věc, ale tehdy to bylo jinak. Tyrš měl ideu, že by se tělocvičné spolky pro všeobecný lid na bázi dobrovolnosti měli rozšířit po celé zemi. Proto roku 1863 navrhl vytvořit zbor pro vzájemnost československých spolků tělocvičných a svolat všechny cvičitele. Ovšem tomu tehdy rakouské úřady zakázali a byl dokonce velmi tvrdě vyslýchán na policii s podezením organizování spouru. Inu, tehdejší policejní složky pracovaly naprosto totožně s těmi současnými pokud mají zájem, nějaký trestný čin se objeví po každé, i když se jedná o čistou politiku. Tyr chtěl uspořádat první sled Sokolu již roku 1866, ale i tento záměr mu byl policejně zakázán. Nakonec se mu to u příležitosti 20. výročí podařilo a byl to obrovský úspěch, že na tuto slavnost, později označenou jako první Sokolský sled, přijeli delegace z celého světa a dokonce i ze zámoří. Již v počátku líčení osudu Miroslava Tyrše jsem uvedl, že měl od mládí chatrné zdraví. Ostatně kvůli jeho upevnění začal cvičit a zajímat se o tělocvičnou problematiku. Kvůli zdraví pak nejen cvičil, ale čas od času zajížděl na ozdravné pobyty buď do hor, kvůli čistému vzduchu, anebo k moři. V srpnu roku 1884 odjel na další z těchto ozdravných pobytů do malé osady Hábichen v Tyrolských Arpách. A právě tam, v oblasti nazývané Ec, nedaleké prudké říce Ectaler, doktor Miroslav Tyrš utonul. Říčka nebyla hluboká, ale byla prudká a kamenitá, jak už horské říčky bývají. Okolnosti jeho utonění, utonutí, lépe řečeno smrti, pak nikdy nebyly objasněny, ani zjištěny. Jeho tělo pak bylo pohřbeno v Edsu, ale později byly ostatky vyzdviženy a uloženy na Olšanských hřbitovech, kde stílí společnou mohylu se svým kamarádem a spoluzakratem Sokola Jindřichem. Fing Fignerem. Od roku 1973 se na památku tragické a neobjasněné smrti Miroslava Tyrše pořádají vzpomínkové slavnostní srazy, které střídavě pořádají sokolské župy Bavorská, Rakovská a Švýcarská. Když v roce 1884 vznikla první sokolská župa v Kolíně, byla pojmenována právě po něm. Jmenuje se a nyní cituji ze zápisu o vzniku této žuby, župy Sokolská župa Tyršova na středním Labi se sídlem v Kolíně. Tak se přesně jmenovala. Poté při každém všesokolském sletu byly vysílány delegace na Olšanské hřbitovy k uctění památky obou zakladatelů Sokola. V roce 1933 postavili Sokolové na Spořilově v Praze 4 novou Sokolovnu a při ní vysadili dva typicky české stromy. Dvě lípy velkolisté na památku doktora Miroslava Tyrše to byla ta lípa napravo, a doktora Jindřicha Fígnera to byla ta lípa nalevo. Miroslav Tyrš je zobrazen na mnoha plastikách významných českých umělců a sochařů, například Josefa Vácova Myslbeka, na mnoha malbách, kresbách a grafikách, například od Fradiška Ženíška, ale i na mnohých pamětních medailích. Při všech všesokolských sletech je jeho jméno připomínáno stejně jako spoluzakladatele Sokola Jindřicha Fígnera. A právě na něho se nyní podívám, abych vám, milí posluchači, opět připomenul možná již poněkud zaprášené školní vzpomínky. Jindřich Fígner se narodil 12. září 1822 v Praze a zemřel 15. listopadu 1865 ve věku pouhých 43 let též v Praze. Je zajímavé, že oba zakladatelé tělocvičného spolku Zemřeli mladí. Ale ono to s tím datem jeho narození je trochu složitější. V záznamek jsou totiž uvedeny dva různé dny narození, buď 10. září, anebo 12. září stejného roku. Jelikož je však matrice uvedeno datum 12. září, bere se všeobecně za to, že to je správné datum. Jidřich Figner byl český tělocvikář, sice německého původu, ale rizí pro český vlastenec. Spolu s Tyršem založil tělocviční spolek Sokol, jak jsem říkal. Jeho otec byl německý obchodník, původem z Litoměřic, matka Františka pocházela z Broumova. Policejní záznamy uváděly ještě sestry Karolinu a Julii a brata Ferdinanda. Figner po vystudování Pražské univerzity měl titul doktora, se věnoval původně obchodu podle vzoru svého otce, ale později přešel na pojišťovnictví. Podnikání byl velmi úspěšný, ale on měl vyšší cíle. Chtěl ve společnosti něco znamenat. I po studiích se dál vzdělával, věnoval se hudbě, společenským zájmům a hlavně sportu. Svým soukromým studiem naučil se plně několika světovým jazykům, měl široký rozhled, to nejen v oblasti kultury, ale i politiky. Úspěšné podnikání završil nákupem italské pojišťovací velké agentury Nuova Societa Commerciale a Succurazioni, čím se stal velmi majetným mužem. Ve vlastnických kruzích, které velmi často a rád navštivoval, se seznámil právě s Miroslavem Tyršem a spolu se usilovně věnovali založení ryze českého tělocvičného spolku vymýšleli název, ale nakonec ho pojmenovali Sokol Pražský a Figner se stal jeho prvním starostou. A byl to právě on, kdo navrhl a zavedl do propozic tykání všech členů a oslovování bratře, později i sestro. Rovněž to byl on, kdo poprvé přišel ve speciálně ušité červené blůze, která se nakonec stala součástí sokolského stejnokroje. A byl to opět Jindřich Figner, kdo se zasloužil, a to i penězi, o výstavu první české sokolovny v dnešní Sokolské, tehdy však Hradební ulici. Spojení Tyrše s Fignerem však nebylo jen vlastenecké a sportovní, ale i rodinné. Podívejme se na to, jak k tomu vlastně došlo. Jindřich Figner se 10. září 1853 oženil s 19-letou Kateřinou Tureckou, dcerou Smíchovského obchodníka narodila se jim cena Renata, kterou při svých častých návštěvách Tyř Tyř znal od mala. a po smrti Fígnera se s ní nakonec i oženil. Ta Tyrše přežila o mnoho let, zemřela až v roce 1937. Jindřich Fígner, ač velký sportovec, měl však v knize osudů napsáno jen málo stránek. Bylo mu 43 let, když se nakazil čímsi a z původního loži, neví se čím, a z původního ložiska nákazy se krevním oběhem nákaza rozšířila a nakonec zemřel. Tehdy bylo uvedeno, že Figner zemřel na talovitost krve, což je piemie. asi bych řekl, že zemřel na otravu krve. Jeho pohřeb se stal velkou národní manifestací a nakonec, jelikož i Miroslav Tyr zemřel ve Mrzo, mají na olšanských zbytovech společnou mohylu a jeho jménem jsou pojmenovány ulice. Na domě, kde zemřel, je umístěna pamětní deska. Jindřich Figner patřil s Miroslavem Tyršem k těm, na nějž český národ snad nikdy nezapomene. I když se nyní všech české, vlastenecké a pronárodní všemožně potlačuje a prosazuje se na místo české příslušnosti jakási nesmyslná evropanská. A nyní se podívám na vlastence, který je notoricky známý svými příběhy pana Broučka. Podívám se na svatopluka Čecha. Fakt, že byl spisovatelem, ví dnes snad každý, alespoň ti starší, kteří ještě absolvovali opravdu kvalitní školu, tak ti je, je jistě znají. Ale již se tolik neví, že svatopluk Čech byl i básníkem, novinářem a velkým cestovatelem. Narodil se 21. února 1846 v Ostředku, což je malá obec v okrese Benešov, hned vedle dnešní dálnice D1. A dneska z ní žije jen o málo víc obyvatel než tehdy. V současnosti je zde jenom 465 obyvatel. Svatopluk Čech pak zemřel 23. února 1908 v Pražských Holešovicích ve věku 62 let. Jeho otec byl panský hospodářský správce a zároveň byl velkým vlastencem čemž jej podporovala i svatopulková matka Klára, podporovala svého manžela samozřejmě. Jenomže jeho otec nebyl jen správce, zároveň byl i novinář. A v době konání řížského sněmu, když jsem o něm několikrát hovořil, byl přítomen a pravidelně své čtenáře o dění v Kroměříži informoval. Povolání otce, ale především jeho veliké vlastenství, kterém se tehdejším úřadům, které se s tehdejším úřadům samozřejmě nelíbilo, bylo příčinou častého stěhování. V době svatoplukova mládí se velmi často stěhovali a tak své dětství prožíval nejen v Ostředku, ale i v Jezeře, Střížkově, Lítní na Beronsku a v několika dalších obcích. Svatopluk Čech po absolvování piaristického gymnázia vystudoval práva, ale spíše se realizoval v publicistice a nakonec měl vzor doma u otce. Psal pravidelně do časopisu Ruch, Květy, a od roku 1871 byl redaktorem časopisu Světozor. V letech 1873 až 1876 působil jako redaktor časopisu Luminír a krátce působil i v národních listech. Přitom se musel kvůli financím věnovat advokátské praxe. Do roku 1873 byl členem advokátní kanceláře ve Slaném, ale téhož roku odešel. Tři roky se advokací vůbec nevědoval a živil se psaním, ale v letech 1876 až 1879 byl již opět členem advokátní kanceláře v Praze a provozoval advokací. V roce 1890 byl zvolen řádným členem České akademie věd a umění, ale v roce eh, 1895 se svého členství zde vzdal. Jak jsem říkal, hodně cestoval. Navstívil Kavkaz, Chorvatsko, Dánsko, zkrátka projel velkou část zemí Evropy. Nemá smysl je všechny vyjmenovávat, ale bylo jich hodně. V letech 1895 až 1993 až 1903 pak žil v obříství vedle Mělníka. Ale konec života trávil v Praze na Letné, v Troji a v Holešovicí. Jak se mi říká, Zlatopluk Čech zemřel v 62 letech. Příčinou jeho smrti byla rakovina tlustého střeva. Pohřben byl s velikou slávou, kdy se jeho pohřeb změnil na obrovskou pronáradní a pročeskou manifestaci. Byl pohřben na Vyšehradě. Jeho hrob je dílem architekta Antonina Víla a na něm byla postavena Čechova socha v životní velikosti od sochaře Jakuba Obrovského. Zatopuk Čech nebyl ženat. Nezanechal po sobě tudíž žádné potomky. Ale o tom, proč zůstával sám, o jeho důvodech, jsem se ničeho nedopátral. A tak se nyní podívám na jeho dílo. Dílo Svatopulka Čecha je žánrově velmi bohaté. Psal především eposy s mnoha přirovnáními a popisy, jimiž je však přerušován děj. Psal ale také sociální, politickou a alegorickou liriku, satyry, povídky a romány. Lze také říci, že svými výlety pana Broučka se stal jedním z průkovníků science fiction v české literatuře. Napsal také velké množství humoristických povídek, čert a fejetonů, ke kterým čerpal poměty z advokátního prostředí. Býval často kritizovan za frázovitost. Čech sice uznával, že jeho poezie může působit frázovitě, ale tvrdil, že on se hlásil k trvalým hodnotám, které si v sobě nesl po celý život, například lásku k vlasti, nebo touhu po sociální spravedlnosti. Svatopluk Čech toho napsal velmi mnoho. Nemá smysl, abych zde vypočítával všechna jeho díla. Zmíním se jen o těch nejvýznamnějších. Napsal například povídku Jestřáb kontra Hrdlička, který byl později sfilmován. Jednalo se o právnickém sporu mezi penězkým lichvářem Jestřábem a mírným a starostlivým hrdličkou, který však není schopen splatit svůj dluh. Dalšího povídkou, která byla sfilmována, je Lešetinský kovář. A jen pro zajímavost uvedu, že tuto povídku Svatopluk Čech napsal a vydal v časopisu v roce 1883, ale časopis byl právě kvůli ní skonfiskován. Po druhé vyšla povídka v roce 1892, ale ve Spojených státech amerických. Jednalo se o EPOS, ve kterém vede český kovář spor s německým velkým podnikatelem, který usiluje všemi způsoby o získání jeho kovárny. A právě kvůli tomu, že je zde německý podnikatel vykreslen přesně tak, jak se mnozí tehdy chovali, tak to bylo cenzory považováno za útok proti Němcům a to se tehdy nesmělo. Stejně jako dnes. I s další povídkou měl Čech problémy. Byla to povídka z roku 1884 s názvem Hanuman. Byl to satirický epos zesměšňující soudobý český život i politický režim v Rakousku-Uhersku. V podstatě to byla alegorie. Opičí král Hanuman se snažil poevropštit svou opičí říši. A nyní se dostávám k jeho nejslavnějším dvěma knihám. Obě byly napsány velmi rychle za sebou v roce 1888, ale již v roce, on je dřív, teda byly vydány, již v roce 1886 knihu vydává v časopise Květy na pokračování. Tedy se jednalo o knihu Pravý výlet pana Broučka do měsíce, tak se jmenovala. Při vydání příběhu jako knihy byl ale děj významně autorem přepracován a rozšířen. A teprve tato knižní verze, na rozdíl od toho časopiseckého, se stala u čtenářů bestsellerem. Stručně o ději. Pan Matěj Brouček je stálým a pravidelným návštěvníkem hospody na Vykárce. Jednou značně ovíněn vedl s hostinským panem Wirflem debatu o tom, zda je měsíc obydlen. Když pak kráčel z hospody domů, měl pocit, jako by jej měsíc útvůňku přitahoval a najednou dopadla pevnou půdu. S údivem zjistil, že se ocitl na měsíci. Tam se potkal s podivnou postavou měsíčňana na oxídlem koni a s údivem zjistil, že měsíčňan mluví česky. Byl nadšen. Uvědomil si, že český národ má nového bratra až na měsíci. Byl pozván do rodiny měsíčňanů, kde jej chtěla získat pro sebe dcera hostitele, a vzniklo mnoho zápletek a nedorozumění, takže pan Brouček nakonec objevil okřídleného koně, nasedl na něj, i když na koni předtím nikdy nejel a vznesl se s ním do vzduchu. Byla to však děsivá jízda, během níž kůň byl nazýván Pegasem, začal ztrácet výšku, když jeho křídlo zasáhl meteor. Kůň nakonec havaroval a pan Brouček ztratil vědomí. Probudil se ve své posteli. A hospodyně mu sdělila, že jej našli na schodech do domu bezvědomí. Pan Brouček pak opět v hospodě uvažoval nad tím, že by se jeho měsíční expedice mohla stát výhodnou pro rakouskou vládu a mohla by řešit národnostní otázky. Nepohodlné národy, stejně jako Zločince, by mohly postírat na měsíc, který by se stal jakousi trestnou kolonií, ale také by se mohl stát vojenskou rakouskou základnou pro rakouskou expanzi do vesmíru. Kniha byla přijata velice dobře českými tvé čtenáři, ale opět povouřila vládní a policejní složky. Byla tak úspěšná, že František Ferdinand Šembora napsal na její motivy divadelní hru s názvem Výlet pana Broučka u měsíce na výstavu, tak se jmenovala ta hra Výlet pana Broučka u měsíce na výstavu, která měla premiéru v Národním divadle 18. června 1894 a hrála se poté celkem 47 krát a vždycky bylo Národní divadlo vyprodané. V roce 1910 pak měla premiéru i opereta Výlet pana Broučka na měsíc od Karla Můr, Můra, Můra. Po velkém úspěchu pana Broučka na měsíci vydal svatopuk Čech v témže roce i další knihu s tímto tématem nazvanou Nový epochální výlet pana Broučka Tentokrát je do 15. století. A opět je hlavním hrdinou typický pražský měšťák a majitel činžovního domu Matěj Brouček. Podívám se stručně na děj, to jen pro ty z našich posluchačů, kteří knihu nečetli. Matěj Brouček je opět 12. července 1888 v hospodě na Vykárce, kde pije jedno pivo za druhým a prokládá to režnou. Posilněn pivem a pod vlivem tehdy módních rytířských románů, se pan Brouček dostává do sporu s hostinským panem Wirflem ohledně rozsáhlých podzemních chodeb pod Prahou. Když odchází jako poslední host, zdá se mu, že upadne a dlouhou dobu se řídí někam dolů. Náhle se ocitne v podivném sklepení, kde objeví svíčku, zapálí ji a najde velký poklad, který považuje na jako nenalezený poklad krále Václava IV. ukrytý v klenotnici. Pak najde tajné dveře, jimiž se dostane na temnou a špinovou ulici, kde se nedokáže orientovat. Potom se setká s mužem, nesoucím svítilnu a hovořícím podivnou češtinou, od kterého se dozví, že je rok 1420. Toulá se, přičemž některé stavy poznává, ale zatímco on je zdá jako velmi staré stavby, tady jsou úplně nově postavené. Potká se potom s mužem jménem Janek Domšík, nazývaný Janek Odzvodu který se diví češtině páně Broučka a naopak. Janek se diví, že Brouček neví, že je Praha obležena vojskem císaře Zikmunda. Matěj Brouček pochopí, že je nutné chválit učení Jana Husa a Janek jej vezme k sobě domů. Dá mu dobové šaty, aby nevypadal tak směšně, jak říkal. Seznámí jej s manželkou Manalénou a celou kunhutou zvanou Kunka, která se mu hned zalíbí. Ač nerad, musí následujícího dne vzít do rukou sudlici, a jít s Jankem bránit Prahu před křižáky. Když ti zautočí, dav ozbrojenců, mezi nimiž je i Brouček, se pustí s nimi do boje, jenomže Broučkovi se hned nepodaří z něj uniknout, běží ke špitářskému poli. Jenomže když se dav vyřídí pořídskou branou, teprve se Broučkovi podaří se z něj vymanit a dostat se na kopec k vinicím na Bídkově hoře. Tu se náhle na něj vyřídí Zikmundův jezdec, zmatený brouček zakopne o svou sudlici a při pádu na zem přijde na chvíli o vědomí, ale jinak se mu se stane. Když pak přijde k sobě, se s hejtmanem Chvalem, knězem Korandou, kteří patří k vojsku Žižky opevněném na na Tam musí jako všichni urychleně stavět opevnění a na druhý den dojde k útoku křižák. Brouček dostane cep a během bitvy je poslán oddělem ceptíků, aby vpadli křižákům do bok. Brouček zase uteče a postupně se dostává mezi křižáky. Pobyte je ale opět mezi Čechy, protože bitvu Češi vyhráli. Pak se mu podaří dostat se do Jankova domu a převleknout se do svého oze, oděvu. Jenomže je chycen. Postavem se Žižku, který jej pozná a označí je za zrádce. Matěj Brouček ve snaze zachránit si život Žižkovi sdělí, že sem vlastně nepatří, že je z 19. století. A na to Žitka Žižka odpoví, že i kdyby to byla pravda to, co povídá, tak přece není možné, aby husité měli takové zbabilé potomky. Potom je zavřen do sudu a postaven na hranici k upálení. V poslední naději volá na dceru Janka odzvonu Kunku, který v bitvě bohužel padl. Kunka je jeho poslední naději. Strachy upadne do bezvědomí. Když otevře oči, náhle vidí hostinského virfla, který pátrá po tom, co to na tom dvoře kuňká. Pan brouček zjistí, že je v sudu, do kterého spadl cestou z vikárky. Ten sud tam byl připraven na chyt, zachytávání vodu. Vody přideš. Druhý den pak všem vykládá, co zažil a lituje, že poklad krále Václava IV. zůstal v 15. století. Povídka je postavena na zobrazování protikladů z doby Čechova života a z doby husitství. Jsou zde vykresleny povahy a chování majitele Činžovního domu Broučka z 19. století a Janka zvonu ze století 15. Rozpory mimo mnoho jiných se týkají i dohadování, proč husité byli tak neochotní se učit a používat jazyk nepřátel, tedy Němčinu, když u lidí z 19. století to bylo naprosto běžné a mnohdy i povinné. Dalším rozporem století je běžné tikání husitů – což bylo ve století 19. naprosto nepřípustné. Tam vykali i děti rodičům. Zatopluk Čech nechává v prvních kapitolách mluvit obyvatele středověké Prahy tehdejší starobilou češtinou, kterou vykreslil skvěle. Ale o něco později však sám čtenáře informuje, že pro lež, lepší porozumění je nechá mluvit jazykem 19. století. Zároveň Čech dokazuje, jak dobře měl nastudovaný pražský místopis z doby husické, a mistrně jej využívá při provádění čtenáře ulicemi tehdejšího starého a nového města Preského. Tato druhá kniha příběhu pana Broučka měla ještě větší ohlas než ta první. K panu Broučkovi se Svatobruk Čech vrátil ještě jednou, a to v roce 1892 knihou Matěj Brouček na výstavě. Ale tento příběh už zdaleka nedosáhl popularity předešlých dvou titulů ač byl ze všech povídek o Matěji Broučkovi vůči stávajícímu režimu nejostřejší. Svatopluk Čech zde zesměšňuje podlézavost měšťáků vůči šlechtě a jejich přezíravý postoj k lidu vůči cizincům. V roce 1895 vydal Svatopluk Čech básnickou sbírku patřící též k jeho nejdůležitějším. Kniha se jmenovala Písně od roka. Málo kdo to známe, proto oni ní něco řeknu. Byla velice, ale opravdu velice tehdy populární. A během pouhých osmi měsíců roku 1895 byla vydávána celkem 23krát. A to i tehdy byl zcela ojedinělý zjev. Kniha obsahuje 23 zpěvů odehrávajících se v tropech. Je to alegorie na porobený národ Čechů. Měla působit jako povzbuzení utlačovaným, jako výzva k boji. Kniha je velmi emotivní. Postavení otroka je zde vylíčeno věrně a přesvědčivě. O co vlastně v této knize šlo? Abych se přiznal, nečetl jsem ji. A předpokládám, že i většina našich posluchačů o této knize písně otroka slyší poprvé. Řekl bych, že svatopluk Čech se nechal inspirovat podobným skutečným životem starověkého tráka jménem Ezop. V prvním svěhu přichází mezi otroky jejich druh, nový otrok, ale je to pěvec. Na rozdíl od předešlých nechce zpívat o květech ani o dívkách, o kterých všichni otroci sní, ale nechce ani zpívat veselé historky či dávná jakási hrdinství. Chce zpívat o utrpení otroků. Vedou v následujících zpěvech líčí pěvec svůj těžký život a pocity, jaké jsou vlastní každému otroku. Ve čtvrtém zpěvu si jich otroci potají vzpomínají, že jejich předkové byli kdysi volní a svobodní. V následujících pěti zpěvech Čech popisuje otrocké poměry. Otroci nemají žádná práva ani zastává. Zastání mluví jinou řečí než jejich páni, kterým se ale jejich otrocký jazyk protiví. Otrokáři na ospravedlnění svých činů a jednání používají slova jako víra, právo, zvyk, mrav, osvěta a pravda. Jsou to ale všechno lži. Známe to z dnešní doby. Děti otroků nepatří jim, ale jejich pánům. Rodiče na ně nemají žádná práva. Nepřipajuje vám to něco z dnešní doby? Navíc musí otroci na rozkaz svých pánů bojovat proti jiným otrokům, svým bratrům v utrpění, utrpení a nesvobodě. Otroci musí bojovat, umírat pro své pány, kteří jsou zatím ukrytí v bezpečí. Když se otroci vrátí, tedy ti, co boj přežili z vítězné války, páni jim vezmou všechny zbraně a znovu je pošlou otročit a pracovat. V jedenáctém zpěvu pěvec popisuje, že nechce zahálet, že by rád pracoval, kdyby si svou prací mohl zlepšit svůj život a životy svých blízkých. V dalších dvou zpěvech vyjadřuje otrok pěvec své pohrdání nad těmi otroky, kteří podlézají svým trapičům, a jsou hrdí, když je jejich páni a otrokáři dávají za vzor ostatním otrokům. Čtrnáctý zpěv je spíše duchovního smyslu, ale s tvrdou závěrečnou realitou. Pěvec se odává snění o krásném, pro ostatní svobodné lidi, ale normálním životě. Když chce ale své ruce pozvednout k nebi, k obloze, řink od vlastních okovů ho vrátí do tvrdé reality. Nejdelším zpěvem je zpěv patnáctý. Otrok, pěvec, vzpomíná na svůj předešlý útěk a život v pustině s další uprchlou otrokyní. Byla to nejkrásnější doba jeho života. Jenomže byli odhaleni otrokáři, ti měli oči všude. Jeho družka byla zabita, on těžce zmučen a odvlečen zpět na otrockou práci. Další dva jsou velmi odbojné a vzdorné. Popisují význam slova svoboda z pohledu otroka, nenávist k otrokářům, kteří jim přikázali uctívat jiné bohy, ale také o strachu otrokářů, když slyší řinčení tisíců okovů a pout a uvědomí si, jaká je jejich síla. Poslední zpěvy pak vyjadřují naději. Popusí osudy jednoho otroka, který se vzepřel a zažil odpor vůči otrokářům v srdcích ostatních otrok. Nabádá k jednotě, protože sám vidí, jak si navzájem škodí svou rozstříštěností snah. Věstí, nebo věští, že přijde krutá válka. Po jejím skončení bude mít svět nový řád, ve kterém si budou všichni lidé rovni. Vážení posluchači, vyprávěl jsem vám obsah písně otroka proto, že jakoby popisoval dnešní dobu. Jakoby svatopluk Čech nepsal tyto zpěvy před více než sto lety, ale napsal je teď, v naší současnosti a našich problémech se současnými a novodobými otrokáři. Vůbec se nedivím, že tato kniha vyšla tolikrát po sobě a v poměrně velkých nákladech. Lidé ji totiž četli a viděli v ní sebe, své osudy, svou porobenost a nesvobodu. Stejně tak, jako my dnes cítíme to též. Pro zájemce jen uvádím, že kniha svatopluka Čecha je dostupná online na internetu. Název písně od Roka. O svatopluku Čechovi se již za jeho života ujal slogan jménem Srdcem stejně Čech. Domnívám se, že ti, kdož mu tento slogan vymysleli a věnovali, věděli, o čem vlastně je. Svatopluk Čech byl pro svou tvorbu velice oblíbenou a respektovanou osobností České vlastenecké, ale nejen vlastenecké společnosti. Vlastenecké zaměření a záměrný patos Čechový tvorby pol volně korespondoval s oním heslem, které si Čech vzal za své. Ohlasy na jeho písně Otroka byly naprosto obrovské. Dlouho předtím, ale ani potom, se u žádného literárního díla neobjevil tak obrovský a nadšený ohlas, jako právě u písní Otroka. Úcta k Čechovi se projevovala již za jeho života a zejména pak po smrti v množství pomníků, soch a označování ulic, náměstí a škol právě jeho jménem. Již tři měsíce po jeho smrti, 6. června 1908, byl po něm pojmenován most v Praze a nese jeho jméno do dnes a doufám, že některého z pirátů, ovládajících bohužel Prahu, nenapadne most přejmenovat po nějakém pražském Němci. V Panteonu Národního muzea je umístěna jeho bysta od autora Ladislava Šalouna. Na všech domech, kde svatopluk Čech žil a pracoval, jsou dnes umístěny pamětní desky. Po právu se tvrdí, že svatopluk Čech patří k těm největším Čechům celé naší historie. Dávám tomuto tvrzení zcela za pravdu. A nyní se podíváme na osobnost Českého národního obrození, která zase není tak známá. Řekl bych se, že je velmi málo známá. Podívám se na Matěje Milotu Zdirada Poláka. Byl českým důstojníkem, básníkem a učitelem byl velmi zajímavou osobností, dnes již pozapomenutou, a proto jsem se rozhodl o něm pohovořit. Narodil se 17. února 1788 v Zásmukách a zemřel 31. března 1856 ve Vídeňském Novém městě. On se vlastně jmenoval jenom docela obyčejně Matěj Polák, ale jak bylo v té době obvyklé, přijal další jména, aby jimi zdůraznil své vlastenectví. Ostatně děje se to i dnes a také na vlastenecké scéně, že si někteří přidávají jména. Osobně to považuji za směšné. Matěj Polák se narodil v rodině Ševce, který se dal později na obchod s ovocem. Na doporučení učitele vesnické církevní školy Josefa Celera přešel vzhledem k velikému talentu a nadání v roce 1798 do takzvané normální školy v Praze, a v roce 1807 se stal výpomocným učitelem v pražském Syročinci v Bredovské ulici. Dnes se tato ulice jmenuje politických vězňů. V té době v Evropě řádila Napoleonová armáda a Matěj Polák vstoupil v roce 1808 jako dobrovolník do rakouské armády, schromažďované právě proti Napoleonovi. Byl zařazen jako kadet k 21. pěšímu pluku, ten byl nazýván Chudimským. Jehož velitelem byl podmaršálek princ Viktor Rohan, později psaný jako hrabě Albert Dulaj z Maroš Nemétu a Nadásky. Polák bojoval v bitvě u Aspen, Aspen Eslingu, která se konala ve dnech 21. a 22. května 1809. Mimochodem tato bitva mezi Napoleonem a Rakouskem skončila porážkou Napoleona, což byla vůbec jeho první porážka v jeho dosavadní kariéře. Napoleon se však nevzdal a velmi brzy se strhla další velká bitva mezi Rakušany a jeho armádou u Vagramu. Tam také Polák bojoval. Bitva se konala ve dnech 5. a 6. července východně od Vídně. Musím jen eh, připomenout, že se jednalo o druhou největší bitvu v historii napoleonských válek. Napoleon disponoval armádou o 190 a půl tisících mužích a vrchní velitel rakouských vojsk, arcivěvoda Karel Ludvík, měl k dispozici dokonce 237 700 mužů. Větší bitva než tato byla pak úplně největší bitva u Lipska, kde měl Napoleon a jeho spojenci k dispozici 225 000 mužů a proti koalice dokonce 380 tisíc mužů. Zatímco druhá největší bitva u Vagramu skončila drtivým napoleonovým vítězstvím, tato bitva národů u Lipska, která se strhla ve 16. až 19. října 1813, skončila Napoleonovou porážkou. I v této bitvě Matěj Polák byl, a nejen v ní, a tak se opět k němu teď vrátím. Po necelém roce vojenské kariéry dosáhl Polák hodnosti koruhevníka. <hosíň représent Maintenant> se setkal <Horizon> <t với> s okruhem českých vlastenců združených kolem Josefa Liboslava Cíglera. Faráře v Dobřanek u Dobrušky mezi ně patřil i Dobrušský kupec František Vladislav Hek. Ano, právě ten, podle kterého ale Jirásek, Aleš Jirásek napsal postavu Efel Mezi Cíglerem a Polákem vzniklo přátelství a právě Farář rozpoznal Polákovi literárně nadání a podnítil je k tvorbě. V roce 1813 pak vyšla na pokračování v časopise prvotiny pěkných umění jeho rozsáhlá lirická básem s názvem Vznešenost přirození, přirozenosti s podtitulem V zpěvých na tvorce. Po druhé ji Polák vydal trochu pozměněnou a s novým názvem Vznešenosti přírody. Po pěvravdě řečeno, tato druhá verze Polákových básně byla za pomoci jak Cíglera, tak především Jungmana a báseň českou veřejnost uchvátila. Málo komu ze současníků se tehdy dostalo tak příznivé kritiky jako právě Polákovi. Tak například Sebastian Hněvkovský ji označil jako geniální. Antonín Jaroslav Puchmajer o ní napsal, že, a nyní cituji, ostane hrdostí Čechů tato báseň. A dokonce sám Josef Jungmann nančeně prolásil, že, a opět cituji, Vznešenost je v, v jistém ohledu nejvýtečnější až posavá de plot českého básnictví a hodna nejlepších toho tvaru cizokrajným básníkům na bok postavena píti. Ani mladý František Palacký nešetřil slovy chválí, když prohlásil, že Polákový génius Čechy je právem palmu, by básnictví podati mohl. Za zajisté originálnosti, vznešenosti a jednotlivých krás posud aspoň žádný nám nepodal, říkal mladý Palacký. Matěj Polák měl svým způsobem štěstí, ale je pravdou, že štěstí přijde připraveným, jak se říká. Psal totiž v době, kdy rodící se, ale již sedvědomá česká obrozenská společnost, očekávala prvé velké až monumentální dílo, které by se postavilo po bok vyspělému evropskému básnictví. Matěj Polák poté po celý život psal různé básně, některé se neujali, jiné byly populární, se pak ale rozhodl, podle svých vlastních slov, ke stěžejnímu svému dílu a byla to právě báseň Vznešenost hudby. Jako druhá velká báseň. Tuto opět epickou rozsáhlou báseň sice napsal, ale nestihl ji vydat. Ve Vídeňském novém městě vypukl ohromný požár, kterému padl za oběť i dům Matěje Poláka a schořila tam i tato páseň. Polák ovšem nepsal jen poezí, psal cestopisy. Například svůj pobyt v armádě v Itálii popsal v cestopise Cesta do Itálie, kde osvědčil pozorovací talent a posuzuje nádhernou přírodu a paměti hodnosti. Byl i lidovým a humorným spisovatelem. Dodnes je známá jeho báseň Sil jsem prosto na souvrati, nebo dalšího podobná báseň nazvaná Pivo, víno, voda, která začíná dodnes se známými verši. Kde je stárek, tu je mládek, nedaleko pivovárek. Kde se pivovaří, tam se všechno daří. Dnes je to poněkud pozměněné, ale známe tento jak všichni. Ale kdo z nás, a to všetně mne, věděl, že tyto verše jsou z pera jakéhosi rakouského důstojníka Poláka? Já to osobně vůbec netušil. Polák se tehdy zúčastnil výkopávek v Pompejích a napsal o tom knihu, ve které najdeme překlady při 50 antických nápisů, které přejal dílem z odborné literatury a dílem z vlastního pozorování a bádání. Ve všech jeho dílech byl nosním tématem rodný jazyk, národ a zem. A především zásluhou jeho ryze vlastenecké básně byl řazen k významným vlastencům, obrozencům a buditelům. Bohužel si všechno zkazil v závěru života. Podle záznamu jeho žáka Akademie Friedberga Mírohorského své děti vychoval čistě německy a s žádným českým vlastnencem jí styky neudržoval. A po revoluci v roce 1848 se tvrdě postavil do protičeské linie. Podle svědků žáků Akademie se zle sápal na každého, kdož se na něho obrátil česky. Drsně je sepsul, odkazuje na Němčinu jako na jazyk úřední této době již česky nepromluvil veřejně ani slovo. Studenti akademie tež uváděli, že v koncích svého působení na akademii byli bez ráznosti a skoro jakoby slabomyslní. Do výslužby odešel v roce 1849. Žil ve Vídeňském novém městě, kde také 31. března 1856 zemřel a je tam i pochován. Jenomže ono to v tom závěru Polákova života bylo trochu jinak, než tak, jak se choval na akademii. Ale o tom, jak tomu ve skutečnosti bylo, si povíme opět až za týden a podívám se i na další významné osobnosti našeho národního obrození a to v posledním 20., poslední dvacáté 20. části cyklu Národní obrození a buditelé. A již teď, vážení posluchači, pracuji na dalším cyklu a domnívám se, že to bude taky obsáhlý cyklus který se bude jmenovat velice jednoznačně a stručně Slovani. Mám už nazbíráno poměrně hodně materiálu a rozhodl jsem se, že tento cyklus pojmu hodně, hodně ze široka a hodně podrobně. Protože Slovaní jako národ, slovanský národ všech národů, všech národností, příslušníků jiných států, ale slovani jsou dnes vystaveni neskutečnému násilí a neskutečné snaze je porobit a zničit. A tak jsme se rozhodli, že se podívám na historii slovanstva jako takového. Ale to bude až přes příští týden, protože příští týden v neděli bude poslední 20. díl cyklu Národní obrození a buditelé. Tak ode mne to je dneska všechno. A já se s vámi loučím a jenom připomínám, vážení posluchači, že zítra od 19. hodiny se můžete těšit na moje povídání s Josefem Skálou. Od 19. hodiny, pondělí.